Děkuji za pozvání a doufám, že toho nebudete litovat. V každém případě bych chtěl říct, že pokud vás to v jakoukoliv chvíli přestane bavit, tak máte šanci odejít. A pokud máte s kým, tak vemte láhev vína a běžte radši na špilas. Pokud bych tady říkal nějaké věci, které by vás nezajímaly. Jak už Tomáš říkal, tak já dělám teďka v podstatě, nebo platí mě tady tyhle ty čtyři instituce. Na Masarykově univerzitě v podstatě nedělám doktora, nebo v astronomickém institutu. Taky moc nejsem teďka, většinu času trávím právě v té firmě Gauss Algorithmics. To, co tam děláme, je tak trochu tajný, takže bych o tom neměl mluvit. Ta poslední věc, to je sauna v Obřanech, tam dělám nejradši. Asi vám to přijde trošku zvláštní, ale my tam děláme věci, kterým se říká saunové ceremoniály, saunové show. A vždycky, když to mám já, tak je to o hvězdách, o vesmíru a takových věcech. Je to takové spojení jakoby divadla a sauny. Pokud vás to zajímalo, tak určitě se přijďte podívat. Tak, o čem si budeme povídat? Já bych nejdřív chtěl říct něco o vědě, nebo i o jiných oblastech lidského konání, které jsou nějak tak s tou vědou spojené. Podíváme se na to, kde vzít data, kde se berou data dneska, kolik jich je a kolik jich bude v budoucnu. Podíváme se trochu taky na něco, čemu se říká machine learning. Předtím teda ještě bych rád ukázal nějaké věci, proč je důležitá matematika, statistika, pravděpodobnost a takové věci. A myslím si, že bez těchto věcí potom ty další právě analýzy datové a takové věci nemají moc význam. Chtěl bych ukázat právě na příkladech, proč si myslím, že to tak je. A pak bych vám ukázal, a to v podstatě je z té firmy, o které bych neměl mluvit, jako bych neměl říkat asi ty výsledky, co tam děláme, ale určitě vám můžu říct, jakým způsobem ty věci děláme. A myslím si, že to je poměrně zajímavé a pokud chcete dělat podobné věci, tak zřejmě je důležité. Tak, co je věda? Tady si můžete přečíst, co o tom řekl Albert Einstein. To je poměrně asi zřejmě povolaný člověk na to říct. Myslím, že může mít ještě o malý krůček dál a v podstatě podívat se na věci, které my jako lidstvo děláme a v kterých dosahujeme poměrně velkých úspěchů. Jo, pokud se podíváte třeba na tu kosmologii, tak my dneska jsme schopní, možná jste to slyšeli, nevím, jestli to takovýhle věci se říkají v televizi, ale teďka vlastně z polarizace reliktního záření, což je obraz vlastně vesmíru pouhých 380 tisíc let po velkém třesku, tak jsme byli schopní v podstatě potvrdit jednu část inflační teorie, což je teorie, která říká, že na počátku vesmíru z různých důvodů ten vesmír se neuvěřitelně nafoukl. Můžete si představit, ten vesmír byl velký jako atom a pak se nafouknul o mnoho řádů. A my jsme dneska schopní tohle skutečně vidět a interpretovat, co se skutečně stalo. Co se stalo 10 na minus 36 sekundy po velkém třesku. Jo, to je něco naprosto neuvěřitelného. Taky určitě víte z jiných oblastí, pokud jdete na koncert a vidíte, jak někdo naprosto neuvěřitelně hraje, nebo když někdo jezdí, že jo, já nevím, ty rychlobruslaři nebo takové věci a pak si to vyzkoušíte sami, ty věci dělat, tak zjistíte, jak je to neuvěřitelně těžký a jak to v podstatě nejde.
A já si myslím, že tadyhle ty všechny oblasti mají jednu věc společnou, některé věci společné, a to je právě to, že tam máte nějakou zpětnou vazbu a můžete se učit z chyb. A kdykoliv vidíte, že někdo v něčem neuvěřitelně dobrý, tak je to prostě tím, že milionkrát selhává a že ho to bolí a že dře a že to je hrůza. A to jsou věci, o kterých budeme mluvit. A prostě bez té bolesti to nejde, ale samozřejmě neznamená to, že když vás něco bude bolet, že budete dřít, že to bude mít nějaký výsledek, můžete dřít celý život a můžete dělat hlouposti, a to samozřejmě většině z nás se asi děje a dít bude. Tak. Jo. Já bych tady ještě rád řekl, ona, samozřejmě ta věda, to je věc, kterou si strašně málo uvědomujeme, to je naprosto zásadní pro nás jako pro společnost. Já jsem měl nějakou možnost být nějakou dobu třeba v CERNu, no víte, to je takový ten, jak tam mají ten urychlovač, který se snaží tam zničit svět. A to je právě strašně zajímavý, když se o tom bavíte jako s normálníma lidma, tak samozřejmě to je hrozně zvláštně, že to stojí takový peníze a proč dávat peníze na takovýhle věci. A když jste viděli, tam se děje neuvěřitelné množství věcí, třeba co se týče medicíny, kde jsou schopní třeba dělat efektivnější léčbu rakoviny kvůli tomu záření a takové věci. Takže to jsou věci, které jako nejsou běžně vidět, nebo třeba ten web tam vzniknul, že jo. A si řeknete, proč teda to někdo nevymyslí ten web, nebo nevymyslí ty věci jako mimo to, proč je potřeba jako investovat do takových věcí, ale prostě tak to funguje, ten svět je takový, že my nikdy nemůžeme vymyslet něco jako napřímo, vždycky to musí jít nějakou takovouhle oklikou. Ono bylo hrozně fajn, kdyby jste si mohli přečíst v novinách, že dneska nemáte chodit, nebo že by fungovala astrologie, přenášení myšlenek a takovýhle věci, nebo by vývoj léku nestál miliardu dolarů, ale stačilo by vzít trochu cukru a pak to prodává v lékárnách, což se život teďka děje. Byl by to hrozně fajn, ale zřejmě to tak asi není. A pokud se tím budete zavírat oči, tak samozřejmě se jenom spálíte. A to je právě strašně důležitá věc, co se týče potom teďka zpracování těch dat, protože tady opravdu můžete velmi snadno narazit. Způsob, jakým se k něčemu zajímavému dostat, a pokud chcete být něčím dobrý, tak to musíte skutečně dělat. A dneska ta možnost je, a myslím si, že jedna z těch jako hezkých věcí jsou věci, jako je ta Coursera, nebo Khan Academy, který to začala, ale ta Coursera je strašně zajímavá právě v tom, že pokud tam něco děláte, nějaký kurz, tak vás nutí dělat úkoly, nutí vás pracovat a prostě vám nedají pokoj, dokud něco nedokončíte. Jo, to je strašně důležitý aspekt toho, pokud se chcete něco učit. Prostě koukáním se, stejně jako byste se dívali na fotbal, tak nebudete dobrý fotbalisti, musíte prostě začít něco dělat. Pokud něco víte trochu o vědě, tak asi se vám doneslo, že vlastně pokud nepublikujete, tak jste v podstatě jako vědci mrtví. A to je dneska ten důraz na tu publikovatelnost a samozřejmě potom na ty citace, které z toho jsou, tak slepý důraz na tohle z toho může být poměrně nebezpečný. Obzvlášť proto, že dneska, co se týče třeba těch přírodních věd, tak spousta těch věcí je závislých právě na nějaké datové analýze, na softwaru a takových věcech. Takže tady by bylo zřejmě dobré definovat potom něco nového, nebo ne určitě nového, ale zkusit udělat jinou vlastnost, a to je schopnost
ty experimenty reprodukovat. To samozřejmě ve vědě funguje od jak živa. Ve chvíli, kdy chcete něco ověřit nebo něco prohlásíte za objev, tak to musí nějaká další laboratoř zopakovat. Ale pokud samozřejmě je to nějaká analýza dat, tak to může být horší. Rád bych vám tady ukázal, pokud to bude jeden strašně zajímavý nástroj, který tím vznikl, ale možná nejdřív si můžeme ukázat, kam by ta slepá touha za těmi publikacemi mohla vést. Tady si můžeme vytvořit vědecký článek. Tady stačí zadat jenom autory. Tak, jestli chce být někdo spoluautor, tak máme tam třeba Tomáše. A máme tady vědecký článek. Má to citace, má to grafy, má to všechno. A asi vám to přijde jako dobrý vtip, ale on to zase takový vtip není. Tohle skutečně vymysleli nějací lidé a vytvořili dokonce i program, který vytvořil prezentace, přihlásili se na nějakou konferenci, kam je přijali. Oni to potom zveřejnili, že to byl podvod, takže potom je zase samozřejmě odmítli, stejně, ale oni tam stejně přijeli, našli si místnost a skutečně tu prezentaci tam provedli a ten člověk, který prezentoval, tak netušil, co bude na dalším slajdu. A tohle jako, nechci říct, že to v té vědě takhle funguje jako běžně, ale určitě to není úplně nereálná věc tohle z toho udělat. Jedna věc, jak z toho ven a jak by ty články mohly dneska vypadat, ukazuje takovýhle projekt něčeho, co se jmenuje IPython Notebook, což je nástroj, který vám umožňuje vytvořit v podstatě nějaký dokument, který může obsahovat jak grafiku, matematiku hlavně, ale potom hlavně nevím, jestli to načte dobře. Jo, tady vidím matematiku. Ale potom všechny grafy a všechny ty věci, které jsou tady počítány, tak jsou součástí toho dokumentu. A vy si můžete s tím hrát a můžete to měnit a můžete to studovat. A pokud byste si představili, že takhle bude napsaný vědecký článek, třeba z genetiky, a někdo ho bude chtít ověřit, tak se ho může přepočítat sám a znova zreprodukovat ty výsledky. Jo, to je naprosto fantastická věc, nebo tohle se používá na to, když jste na konferenci a místo, abyste si stáhli nějaké hloupé slajdy, které jsou čistě statické a vůbec nevíte, co se tam děje, tak si stáhnete skutečně ten kód a víte, a můžete si znova vyzkoušet to, co tam bylo prezentováno. Tady jsou v tom napsány celé knihy, tady to je zrovna o statistice, pokud by vás zajímalo třeba třeba Mining the Social Web, takže pokud byste chtěli dělat data mining z Facebooku nebo z Twitteru nebo z takových věcí, není nic jednoduššího, než se podívat tady na tu knihu a vyzkoušet si to, ty příklady si změnit podle toho, co potřebujete, a je to poměrně zajímavá záležitost. Tak, pokud vás náhodou zajímala ta práce s těmi daty, což v podstatě v současnosti je dost aktuální záležitost, ale hlavně to bude věc blízké budoucnosti, tak tady je poměrně pěkný článek o tom, jak na to a hlavně proč je problém v akademické sféře s lidmi určitého typu, kteří mají určité schopnosti právě co se týče zpracování těch dat a proč mají v akademické sféře problémy a proč vlastně utíkají do komerční sféry. Tohle je určitě zajímavá věc.
Tak, teďka bych rád řekl pár věcí o takových spíš psychologických aspektech statistiky a zpracování dat a tak dál. Tady to je krásná iluze, já nevím, jestli to někomu půjde. Zkuste si říct, která z těch kostek je tmavší. A pokud jste v nějaké dobré vzdálenosti, tak si můžete to takhle překrýt ten prostředek prstem. Funguje vám to? Zajímavý, že jo? Takže vám ty oči lžou. Na tom je zajímavý to, že když to víte, tak to stejně nemůžete nějak jako dát zpátky, že jo? Prostě jo, ty oči vám lžou. A je to strašně zajímavý, když pokud se třeba zamyslíte nad tím, proč to tak je, že jo? Že v podstatě barvy jako takové neexistují, všechno jsou jen různé vlnové délky. A teď, kdybyste měli postavit ten mozek a interpretovat tu scénu, kterou teďka vidíte z těch dat, které vlastně do těch očí jdou, tak je to neuvěřitelně těžký problém. A dá se to udělat mnoha a mnoha způsoby. A jakým způsobem to uděláte tak, aby to bylo poměrně ekonomické, že? Protože ten mozek taky nemůžete mít jako nekonečně velký, takže tam jsou určité pro a proti, jakým způsobem to udělat. Samozřejmě udělat to tak, aby to bylo užitečné, aby, a občas vidíte, že vidíte v křoví tygra nebo hada. A to je právě důsledek té optimalizace toho mozku. A tyhle iluze v podstatě vidíme pořád, a to nemusí být samozřejmě optické iluze, to můžou být iluze jiného typu, a já tady teďka trošku asi snížíme tu laťku a klesnem na takovou nižší úroveň. A já si úplně nejsem jistý, jestli tohle to není jako podvod, jako podvod to je určitě, ale jestli to není i podvod, protože mi přijde až nemožné, by tohle někdo dal do televize, ale tohle zřejmě je skutečně z televize. Podívejte se na ten graf a zkuste si říct, co je na něm špatně. Nebo špatně. To není úplně, tohle zrovna není úplně lež, jako, ale zkuste si říct, jestli kolikrát třeba ten levý sloupec je menší než ten druhý. Jo, a samozřejmě ten problém je v tom, že to ořízli, že ta osa Y jde jenom od těch 30 do 40 a ten rozdíl je ve skutečnosti velmi malý. Kdybychom si to tady protáhli dolů, tak to je, tak ten to bude malinký kousek jenom. Ale tím, jakým způsobem ty data ukážete, tak najednou, a že jo, člověku, jako, který se na to jen tak zběžně podívá nebo který nepřemýšlí, tak najednou můžete ta data interpretovat tímhle způsobem. A to je strašně, strašně nebezpečná věc. A tohle je podvod, ale my si pak ukážeme i to, že vlastně nejjednodušší je samozřejmě podvést sebe sama, což se taky děje v podstatě každodenně. A ukážeme si nějaké cesty, jak bychom z toho mohli ven, nebo jak to. Tak, tady je jiný graf. Pozná tady někdo, podívejte se na ta čísla, pozná někdo, co je tady špatně? Jo, podívejte se na tu poslední hodnotu, těch 8,6. To je podvod, co? Jo, tohle už je skutečně jako těžko říct, jestli záměrná lež, protože možná, že ty grafy, kdyby to někdo dělal, ty grafy samozřejmě v nástroji, který ty grafy produkuje jako matematicky, tak tohle by samozřejmě se nestalo. Je možný, že to někdo jako kreslí tady ty grafy v nějakým grafickým nástroji, ale každopádně to není správně, že jo? Ta hodnota 8,6 tam prostě neodpovídá tomu, co je na té levé straně. Je to skutečně tohle už je špatně úplně. Teď jsme si mohli ukázat takový zajímavý příklad. Ta první věc, to je asi na vás asi dost triviální. Pokud bych házel kožskou a teďka pětkrát za sebou mi padla šestka, tak jaká je pravděpodobnost, že na po šesté mi padne šestka? No, samozřejmě triviální, pokud ty jevy jsou nezávislé, tak samozřejmě na tom nezáleží. Že jo? Horší věc je potom tamhle ten Monty Hall problém, což je věc, která svého času rozdělila Ameriku.
Tohle byla skutečně nějaká televizní soutěž, kde jste měli tři dveře. Za jedněma z těch dveří bylo auto a za těma dvěma dalšíma byl kozel z nějakého důvodu. A vy jste si měli jedny ty dveře vybrat, tak řekněte, že jste si ukázali na dveře číslo 1. A teďka ten moderátor pro zvýšení napětí otevřel nějaký dveře, třeba řekněme zrovna tu trojku, kde bylo vidět, že je ten kozel. A teď se vás zeptal, nechcete si to ještě rozmyslet? Samozřejmě otázka zní, teď máte teďka ty dvoje dveře, za jedníma je to Ferrari, to auto, a za druhýma je ten kozel. Má šanci, jako je to lepší, si to rozmyslet, máte vyšší pravděpodobnost výhry, pokud si to rozmyslíte, nebo je to 50 na 50, je to jedno. Jo, můžete se nad tím zamyslet, ale i jeden z největších matematiků v Americe, dokud neviděl počítačovou simulaci, tak nevěřil, jak to skutečně je. Chce si to někdo nechat jako tajemství? Přemýšlí o tom někdo? Je strašně zvláštní, že se vyplatí to změnit. Já potom, když tak můžem ukázat, mám tady, udělal jsem na to i simulaci, takže si to můžeme skutečně nasimulovat a ukázat, že se vyplatí to změnit. A tím chci jenom demonstrovat to, jak my jsme strašně špatní v tom odhadování jakýkoliv pravděpodobnosti. A z toho důvodu samozřejmě fungují všechny ty sportky a takové věci a všechny ty výherní automaty a tak dále. Ve chvíli, kdyby jsme vnímali tu pravděpodobnost, jaká skutečně je, tak si nikdo nikdy nevsadí, protože šance na výhru v té sportce, bo to je tak naprosto mizivá, že to vůbec nemá vlastně. Kdybyste hráli, to si můžeme spočítat, není tak těžký, my jsme hráli třeba milion let, tak máte šanci jednou za těch milion let vyhrát. Jo? To skutečně jako nemá žádný význam. Možná vám řeknu jenom takový k tomu takový for. Já jsem tohle, abyste viděli, co jsou třeba fyzici zač, tak já jsem tohle vykládal různým lidem a jeden z mých kamarádů, tak on je strašně chytrej, ale je takový svérázný. A pokud znáte takovou ten The Big Bang Theory, tak ten Sheldon, tak to je přesně on. A jsem mu to vykládal naprosto bečlivě a on to říkal přesně obráceně, ten výsledek. Tak jsem se tomu poměrně divil, protože to je fakt jako chytrej člověk. A jsem si to několikrát, pak hodinu jsme strávili tím, jak jsme si to vysvětlovali. A on nakonec říká, já chci vyhrát to auto, já jsem si myslel, že chci vyhrát toho kozla. Co mě nenapadlo, že jako těm fyzikům musíte říct tuhle tu informaci. Ale je to tak. Tak, teďka tady máme takový závažnější příklad. Předpokládejme, že pravděpodobnost každého z nás mít nějakou nemoc, tady zrovna třeba AIDS, je tady 10%, a samozřejmě komplementárně k tomu, to, že to nemáme, tak je pravděpodobnost 99,9%. A teď předpokládáme, že tady bude mít nějaký test, nějaký přístroj, který nám řekne to, že pokud bych já ten AIDS, nedej bože, měl tak a nechal bych se tím přístrojem změřit, tak s 98% pravděpodobností mi řekne, jakože jo, řekne mi plus, řekne mi ten pozitivní správný výsledek. Komplementárně tomu samozřejmě, pokud bych ten AIDS měl, tak mi řekne s 2% pravděpodobností, že ho nemám, i když ho mám. Pokud byste někdy přišli k doktoru a ten vám řekl, že ten test funguje takhle a nic jiného vám k tomu neřekl, tak víte, že ten člověk tomu naprosto nerozumí a jako je těžký, jako špatný svěřit mu do rukou svůj život. Protože tady je strašně důležitá další věc. A to je to, kdy ten přístroj vám řekne,
že to máte, pokud to nemáte. Jo, to je to vlastně ten předposlední řádek. To svislítko se čte jako given, jako že něco dáno. Jo, to znamená pozitivní výsledek, pokud nemám ten AIDS. Jo, tak tam to jsou 3%, komplementárně k tomu je právě těch 97%. Jo, to jsou dvě naprosto odlišná čísla, těch 98% a ty 3%. To se nesmí žádným způsobem poplíst. A pokud si ten výsledek provedeme, tak řekněme si, že jsme se náhodně přišli, otestovali jsme se a ten přístroj nám řekl ano, jste pozitivní. Když se to spočítá, a to, co tamhle vidíte, to je takzvaný Bayesův teorem, to je základ bayesiánské statistiky. Není to úplně tak ani těžký odvodit, pokud byste vyloženě chtěli, tak to možná tady i zvládnem. Můžete se podívat jenom na ten čitatel a možná já bych tady trochu potom nakreslil, aby to bylo jasnější, to znamená, na té levé straně je nějaká pravděpodobnost posterior, to znamená po tom, co dostaneme ten výsledek. A když se podíváte ten čitatel, tak tam je vlastně to P plus AIDS krát P AIDS. Já to možná nakreslím trošku, aby to bylo jasnější. Nevím teda, kdo všechno to bude vidět. Tak, řekněme, že tady se to rozdělí na těch 0,0, kolik tam máme, 0,01 a tady bude 0, kolik tam bylo, tady, tak jo, 0,99, tak. A nás se bude zajímat tahle stavěte. To znamená, že ten AIDS máme z nějakého důvodu. Tak, a teďka jsme se změřili tím přístrojem a ten přístroj nám s nějakou pravděpodobností těch 98% nahlásil ten pozitivní výsledek. A s nějakou pravděpodobností nám nahlásí negativní výsledek. A tady samozřejmě se to rozdělí tak, jak je to tam napsáno. Takže nám to řekne plus 0,03 a minus 0,97. Tak, jo, a podívejte se tady na tuhle větev. Jo, to skutečně není tak, prostě jak by se naivně zdálo, že pokud ten přístroj má 98% úspěšnost pozitivního testování pozitivního člověka, že byste měli, on vám řekne jako plus, to neznamená, že to máte s touhle pravděpodobností. Tam je potřeba započítat i tu pravděpodobnost toho, že v té populaci, v jakým způsobem je to rozložené. Tak. Chce se k tomu někdo něco zeptat? Má k tomu někdo nějaký? Ups. Přeskočil. Nějaký dotaz? Chce někdo? Nechce. Nikdo nemá. Tak. Jo, pokud byste se tou statistikou trochu zabývali, tak existují v podstatě dva takové fundamentálně odlišné přístupy, jsou bayesiáni a frekvencisti. Naprosto hnedka poznáte, na které konferenci jste, hnedka vám to řeknou, že ten druhý přístup je naprosto špatně. V astrofyzice v současné době asi převládá ten bayesiánský přístup. A je to určitě jako moc důležitá věc a jako pokud máte aspoň půl sebe záchuje, tak se na to určitě podívejte, protože to skutečně ovlivňuje životy tohle, to, že tomu jakoby nerozumíme dobře té statistice. Jo, to znamená tam na závěr si ten pohled, který můžete mít vy, takže ta pravděpodobnost, nebo
stupeň toho, že věříte, že ten AIDS skutečně máte, je pouhých 3,2%. Což je relativně, že jo, málo oproti tomu, jak byste asi byli z toho vděšení. Tak, tady bych vám chtěl doporučit minimálně dva autory, Daniela Kahnemana a Dana Ariely'ho, což jsou přesně lidi, kteří se zabývají věcmi, které souvisí s tím, jak moc se pleteme, a jsou to naprosto neuvěřitelné a naprosto fundamentální věci, v kterých se pleteme. A tamhle ta druhá knížka od toho Ariely'ho je o tom, jak moc a často lžeme a jak si to nepřipouštíme. Jsou to krásné knížky proto, že jsou postavené, nebo to, co oni tyhle lidi dělají, je to strašně hezký v tom, že to postaveno na experimentech. Takže není to jenom takové plácání, ale skutečně ty lidi jako něco dělají a ty výsledky jsou skutečně ověřitelné. Jedna z těch věcí třeba je to, že se naprosto liší to, jestli chcete nebo nechcete darovat orgány, pokud třeba při nějaké autonehodě se vám něco stane. A liší se třeba státy, kde byste si řekli, že kulturně se lišit vůbec nebudou. A ten důvod je v tom, že je jinak postavený ten dotazník. Že se ptáte jakoby jiným způsobem. Že se ptáte, jestli to chcete nebo nechcete udělat. A nejzajímavější samozřejmě na tom není to, že nás ovlivňují takovéhle věci, ale to, jak to pak interpretujeme. Jo. My si samozřejmě vytváříme určitý příběhy a samozřejmě chceme, aby jsme vypadali dobře. A když se těch lidí potom zeptají, proč zvolili tu možnost, kterou zvolili, tak nikdy neřeknou prostě, protože ta otázka byla zvolená tak a tak, ale vymyslí si ty věci, že jsou dobrý lidé, anebo naopak, že těm lékařům nevěří a tak dál. Takže tohle skutečně doporučuji si přečíst. Pokud vám můžu doporučit, určitě ty knížky jsou lepší v angličtině a pokud jste i líní číst jako já, tak tyhle věci vycházejí jako audioknihy a můžete si to za pár dolarů koupit a hrozně hezky se to právě před spaním poslouchá. Tak, teď už se budeme přistoupit k těm datům. Já samozřejmě mám blízko k datům, které jsou z astrofyziky a z vědy obecně, ale ta záplava těch dat v blízké budoucnosti si myslím, že bude hlavně z těch věcí, které budou lidi nosit na sobě a myslím si, že to bude hodně souviset právě s medicínskými aplikacemi, což na jednu stranu může být strašně pozitivní, protože vám to umožní sledovat některé věci a předcházet nemocem a tak dál. A na druhou stranu se určitě objeví velké množství různých, já nechci říct podvodníků, ale prostě myslím si, že to bude další taková astrologie, kdy se budou vykládat věci stejně jako dneska. Si můžete nechat přečíst třeba genom a různí lidé vám interpretují, jak na jaké nemoci budete náchylní a tak dále. Co jsem o tom četl, tak skutečně to je na úrovni astrologie kolikrát, takže tam jako bude určitě teďka to dost zajímavý. Každopádně, co se týče záplavy dat z těch vědeckých přístrojů, tak tamhle je zmíněný Large Siptonic Survey Telescope, který bude postavený za pár, možná za desítku let. A můžete se podívat, ty objemy těch dat jsou skutečně jako zničující, že jo. 20 terabajtů za noc. Když se podíváte, tam CERN třeba, tak vyprodukuje 1 petabajt za den a to ještě většinu těch dat oni jako zahazují. To samozřejmě nikdo nikdy ta data neuvidí.
a samozřejmě stroje a počítače jsou strašně hloupé, takže tady máme jako obrovskou výzvu a obrovský problém, který je potřeba řešit a který se řeší a ukážeme si, i jakým způsobem se dá řešit, ale jako je potřeba pořád myslet na to, že sice je hrozně hezký si přečíst o tom, jak Google Auto jezdí samo a jak se dá nahrávat sny a rozpoznávat obrazy a takové věci, ale pokud to začnete dělat, což vám vřele doporučuji, protože dneska skutečně k tomu máte strašně blízko, tak uvidíte, jak obrovský problémy tam jsou. Pokud se podíváte tady na ty množství těch dat, tak dřív to samozřejmě bylo jinak, těch dat dřív byl naprostý nedostatek. Když se vzpomenete třeba na třeba Tycho Brahe, tak ten za celý svůj život, to byl největší pozorovatel v té éře vlastně před vynálezem dalekohledu, tak ten napozoroval celý život pár desítek kilobajtů dat. A přesto z toho vlastně Kepler dokázal odvodit třeba ty své zákony, že jo? Jo, protože mu tam se mu netrefil Mars, to znamená viděl, že to není kružnice, ale že to je elipsa a na základě nějakých dalších úvah dokázal odvodit tyhle ty věci. Těžko tohle to budete dělat z nějakých petabajtů dat, tohle to. Jedině, že byste najmou Číňany, že jo, a prostě to dělali za vás. A skutečně třeba takhle to v nějakou chvíli samozřejmě fungovalo. Co se týče třeba hvězdných spektrech, o kterých se budeme bavit, tak tam existovalo něco, co se říkalo Pickeringův harem, kdy vlastně na Harvardu v jisté době ženy nemohly dělat v podstatě magisterský titul ani doktorát a vlastně byly zaměstnány tak, že byly jako lidské počítače a vlastně ten člověk je zaměstnával, že oni analyzovali ta spektra a ta jedna paní třeba za život jich udělala asi 100 000. A zrovna dvě tady tyhle ženy naprosto změnily tu astrofyziku, protože přišly na strašně zajímavé a důležité věci. A dneska ten machine learning se nedělá takhle atraktivně, dneska to dělají ty počítače. Bohužel. Tak, pokud byste náhodou chtěli, určitě je strašně pěkné podívat se tady na něco, co se jmenuje Sloan Digital Sky Survey, což je asi 2,5metrový dalekohled někde v Americe, který nazbíral spoustu dat o vesmíru, jsou tam galaxie, kvazary, hvězdy a tak dál. A tahle data jsou veřejně velmi, velmi dobře dostupná a dokumentovaná. Takže pokud vás zajímalo, jednak vesmír. Mají tam i krásné projekty, které se jmenují třeba Galaxy Zoo, kdy vlastně ten machine learning třeba je špatný v tom, aby odhadoval třeba galaxie a takové věci, má dělají to skutečně lidé. Když tam klikáte a zkoušíte rozpoznávat ty galaxie a učíte třeba ten nějaký další algoritmus, pomáháte tomu líp, protože ten váš mozek je lepší než ten stroj. Jsou tam příklady toho, jak to využít a je to skutečně jako velká studnice zajímavých informací a dát to, jo, to opravdu můžu doporučit. Tak, tady možná jenom lehce zmíním, existuje poměrně zajímavý koncept, protože samozřejmě třeba v té astrofyzice těch zdrojů dat je strašné množství a pokud chcete ta data chcete kombinovat, tak je to pochopitelně problém, protože ta data jsou hodně různá, tak byl tady takový nápad, že se udělá nějaký univerzální systém, něco jako řekněme astrofyzikální internet. Nějakým způsobem to funguje a myslím si, že je to velmi zajímavé právě třeba pro studium. Jo, nemusíte ani třeba na středních školách a tak dál jenom číst nějaký knížky o hvězdách, ale můžete skutečně si vzít prvotřídní vědecká data a můžete s tím pracovat. Konkrétně ty kurzéře, třeba tam je krásný kurz na se jmenuje Analyzing the Universe a tam právě pracujete s těmi daty jako zrovna z X-ray a je to nádherný i z toho důvodu,
jak ten člověk tam dokáže využívat matematiku. Jo? Tam skutečně si uvědomíte, jak ta matematika je důležitá a jak i poměrně jednoduchá matematika může být jako velmi mocná. Jo? Když se tam pozorují dva objekty pomocí Fourierovy transformace se určí periody těch dvou objektů, protože se, jsou to třeba binární objekty, které se zakrývají a jednoduchou matematikou si spočítáte, který z těch objektů to je, protože kdyby to byl ten druhý při té hmotnosti, tak by se roztrhal. Jo? A v podstatě na pár řádků matematikou, které zvládne středoškolák, můžete udělat jako, nechci říct objev, ale minimálně objev pro vás. Takže to skutečně je jako zajímavá věc. Tak, teď se trošku podíváme na tři takové zajímavé věci a to je machine learning, data mining a artificial intelligence, respektive my si projedeme asi spíš jenom ten machine learning, což je právě základ těch dalších věcí. Aby ty stroje mohly, abyste mohli udělat artificial intelligence, tak potřebujete, aby ty stroje nějakým způsobem se učily. Tak. V podstatě existují dva takové, řekněme, základní, zásadní přístupy a to je učení s učitelem a učení bez učitele. Ten první způsob v podstatě spočívá v tom, že máte nějaká vstupní data, řekněme nějaké texty, dokumenty, spektra, cokoliv chcete, z toho si vezmete nějaké vlastnosti, které si myslíte, že jsou důležité, což samozřejmě bude iterativní proces a zjistíte, že to na poprvé byl nesmysl. A potom to prožnete tamhle do toho kolečka, což je nějaký machine learning algoritmus. Jo, to je nějaká tam skutečně mašina, která se má něco naučit. A přidáte mu k tomu nějaký popisky, to znamená, řeknete mu, třeba pokud to budou data o nějakých dlužnících, tak řeknete, ten je podvodník. Tenhle podvodník není. A teď na základě toho on ten stroj se nějakým způsobem, a jakým, co si ukážeme za chvíli, snaží naučit a rozpoznat a zobecnit, jestli může zobecnit to, jestli někdo podvodník je nebo není. Nebo jestli nějaké spektrum je spektrum hvězdy nebo spektrum galaxie nebo takové věci. A teďka ten poslední, ten spodní řádek, potom vezmete nějaké nové dokumenty, které ten stroj v životě neviděl, zase z nich vyextrahujete ty vlastnosti, ty feature vektory, a protože tamhle jste si uložili nějaký prediktivní model, který vlastně už zobecnil tu vaši množinu těch trénovacích dat, tak on vám může říct, ano, tohle je podvodník, tohle spektrum je kvazar a tak dál. Takže máte jakoby... Můžete si to představit tak, že jste si naprogramovali nějaký program, ale jenom tím, že jste mu poskytli data. Tak se dneska třeba, že jo, tak se dneska dělá v podstatě computer vision, tak se samozřejmě řídí ty auta, takhle fungují roboti a tak dál. Nikdo neprogramuje tohle chodec, tohle srnka a tak dál, protože by pak by to přejelo zase někoho jiného, že jo, třeba psa. A takže ty systémy se učí podle toho třeba, jak řídí lidé a na základě toho potom se vygenerují nějaký model, který vlastně to potom dělá. S tím je samozřejmě neuvěřitelné množství problémů a jeden si můžeme ukázat tady. Líp se to ukazuje tady na takovýhle, ne na nějaký klasifikaci, což jsou jaký diskrétní věci na nějaké spojité veličině. Takže tady máte třeba funkci jako cena versus velikost domu a vidíte, že to nějakým způsobem, ty body jsou ta skutečně řekněme změřené věci, takže ta cena nejdřív roste a pak už samozřejmě neroste. A vy byste samozřejmě chtěli, pokud budete mít nějaký dům nějaké velikosti, tak byste chtěli říct ano, tak za kolik byste ho měli prodat. A ten první obrázek ukazuje něco, co se říká underfit, to znamená, to jste trochu podcenili, udělali jste jenom nějakou lineární funkci a to samozřejmě není moc dobrý prediktivní model.
ta dvojka, Dimenze 2, to vypadá lépe a to, ten třetí, to je právě ten Our Fit, jo? To znamená, to jste se naučili skutečně na těch konkrétních datech, ale je zcela evidentní, že to nemá nějakou velkou prediktivní hodnotu, protože když dáte něco, nějaký další bod, který ten stroj předtím neviděl, tak on nebude schopen správně tu cenu určit. A tohle je velmi obecný problém, a s kterým se bojuje zase různými způsoby. To je jenom tak, abyste viděli, co vás tam čeká případně. Tak, druhá taková skupina toho strojového učení je učení bez nějakého učitele, kdy máte nějaká data, nemáte k tomu nějaké výsledky, nemáte nějaké labely. To znamená, máte seznam těch transakcí, ale nevíte, která z nich je podvodná. Máte seznam těch spekter, ale nevíte, co je co. A to vidíte, že bývá velmi podobně, akorát, že tam není, nejsou ty labely. Jedna z těch metod, které takhle fungují, tak je, co se říká, clustering. To znamená, ta data se vám rozdělí do nějakých skupin. Protože mají k sobě blíž na základě právě těch vlastností, které jste tamhle vyextrahovali. Jo? Tohle je velmi jako důležitá část toho machine learningu, kdy si ta data na začátku rozdělíte právě do takových skupin a potom se třeba učíte na těch skupinách už potom daleko lépe, protože jsou ta data homogenější. Tak, tady vám ukážu, chtěl jsem vám ukázat nějaký spektra, a bych vám to vysvětlil, co to vlastně je, tak jsem tady dal takovýhle obrázek. Tohle je spektrum jedné hvězdy, asi nikdo nepozná, která to je, že jo? Já bych to taky nepoznal, samozřejmě. Je to Vega. A ta černá čára, že jo, když bys vám ukázal nějaké věci z kosmu, a kdybyste třeba přijeli do Ondřejova a chtěli vidět obrázky, které na tom dalekohledu dělají, tak by jako se lidi žádný nedělají, protože tam nedělají obrázky, tam dělají právě tamhle ty spektra. Jo? To spektrum vidíte, že je taková věc, jako, že se to nějak motá a že to v podstatě asi vám je zřejmé, že to je lepší než ta druhá věc, což je vlastně udělat nějakou fotometrii v různých filtrech. Vy když máte nějaký fotoaparát, tak to dělá přesně to, co jsou tam ty barevné věci. To prostě, samozřejmě ten čip zaznamená ty intenzity, tam jsou různé filtry a potom se vyhodnotí, jaké barvy to skutečně jsou a pak se to složí nějakým způsobem a snažíme se to udělat tak, aby ty barvy byly, řekněme, věrné tak, jak si myslíme, že by to mělo vypadat ve skutečnosti. Tady vidíte, že zrovna tady není třeba RGB, těch filtrů může být samozřejmě a těch systémů, těch filtrů je mnoho, ale oproti tomu spektru vidíte, že to vyřízne jenom prostě určité oblasti. To znamená, pokud tam ta hvězda dělá, nebo ten objekt obecně, to nemusí být samozřejmě jenom hvězda, to může být, můžete takhle udělat spektrum polívky a zjistit, z čeho je uvařená. Tak to samozřejmě spektrum má daleko větší vypovídající hodnotu. A můžete se zamyslet na to, proč teda jako vůbec někdo dělá obrázky, že jo? Proč všichni neděláme jenom ty spektra. A samozřejmě to je otázka peněz, protože udělat to spektrum je daleko těžší. Můžete ho udělat z objektů, které jsou jenom silnější, nebo respektive na co vám stačí ta technika. Tak, jo, takže tohle je to intenzita v závislosti na té vlnové délce. Buď uděláte teda tohle spektrum, nebo z toho budete mít ty barevné, tady z toho potom už barevné obrázky. Tady třeba těch spekter v tom Sloanu jsou miliony, tam je třeba 2,5 milionu takových spekter. Já jsem byl teďka na letní škole, nebo ne letní, spíš na podzimní, v Německu na největším dalekohledu a tam třeba ty spektra jsme zpracovávali, což bylo poprvé, kdy jsem to skutečně dělal jakoby ručně, předtím jsem vždycky jenom kradl a teď k tomu mám naprosto
jednak, no nevím, jestli odběr, ale respekt obrovský, protože třeba udělat jedno zpracovat takové spektrum, pokud to děláte ručně, tak může trvat celý den, jo, a musíte znát tolik věcí, že to nedokázal bych vám říct, kolik je potřeba toho znát, abyste prostě dostali takovouhle křivku, jako jo, to je, zatím je tolik práce, a teď vy se to tady nakradete, že v milionech, jako jo, vlastně. Samozřejmě to, že to je v těch milionech, to znamená, že to dělá nějaký stroj, což taky znamená to, že to může udělat špatně, že jo, protože ten člověk samozřejmě, pokud s tím tráví nějaký čas a má zkušenosti, tak to vždycky udělá daleko lépe. Ale i mě samotného teda skutečně překvapilo, kolik je v tomhle tom jako množství práce. Tady vidíte třeba příklad právě toho, jakým způsobem můžete konkrétně z toho spektra vzít nějaké ty vlastnosti, které potom jsou použity na ten machine learning. Tady vidíte, že jsem udělal naprosto primitivní věc, že jsem tam ten pík nějaký, který v tom spektru je, nějakým jsem automaticky našel a střelil tam gausovku. A potom vlastně do toho vlastního machine learningu vstupovaly jenom parametry vlastně té gausovky a mělo to rozpoznávat ty hvězdy různých typů. Jo, a vidíte naprosto přesně, že pokud bychom chtěli rozpoznávat hvězdu, která má nějaké vlastnosti v tom zobáčku, tak to samozřejmě nebudeme schopni, protože nám to nepostihne tyhle ty vlastnosti. Ale to je zase něco, co nemusíme chtít, to záleží na tom konkrétním případě. Tady vidíte jeden z těch algoritmů, který se jmenuje rozhodovací strom, což funguje velmi jednoduše, a to tak, že se na základě těch vlastností, které jsme nazbírali, vytvoří strom, to rozdělí na nějaké intervaly a ten systém se snaží nějakým způsobem vytvořit strom, který bude dostatečně obecný, ale dostatečně přesný, aby předpovídal ty výsledky, které vy mu dáte pomocí těch vlastně označkovaných, těch olabelovaných dat. Takže vytvoří takovýhle strom, tam vidíte nějaké parametry UG, což jsou právě nějaké hodnoty těch filtrů, takže pokud je to větší nebo menší než tamhleto, tak se to snaží přijít do téhle kategorie a tak dál. A ty stromy můžou být obrovsky složité a tohle byste si možná nakreslili sami, že jo? Tak nějaký jednodušší strom, ale tyhle stromy můžou být velmi rozsáhlé a způsob, jakým se to dělá, jakým se to pak prořezává a zobecňuje a tak dál, tak jsou velmi komplikované algoritmy. Tohle se třeba používá právě na odhalování těch podvodníků v těch bankách a takové věci. Tak, tady je jiný algoritmus, který je velmi populární, jmenuje se Support Vector Machine. Jste možná někdy slyšeli o takových neuronových sítích, že jo, což je velmi podobný, nebo což bylo původně inspirováno tím, jak funguje mozek. Tohle je zase věc, která se snaží najít nějaký maximální mezeru jakoby mezi těmi daty a ty objekty, které jsou vlastně na té hranici, tak se nazývají support vektory. To znamená, z toho plyne i ten název. Jo, takže na tamhle vidíte, že vlastně pokud jsou ta zelená a ty zelený červený body, tak on se snaží říct, tamhle ta hranice je takováhle a tam vede vlastně to. Takhle ve dvou dimenzích to vypadá jako primitivně, ale představte si, že ty data mají, řekněme, třeba stovku dimenzí a tam už by se vám to asi malovalo poměrně špatně. Tak, tady bych vám chtěl říct, pokud byste chtěli nějakým způsobem data zkoumat, tak to nemusíte dělat, já jsem slyšel, že to lidi dají v nějakým Excelu, v nějakých takových věcech. Já takové věci nejsem schopný používat, takže nevím. Každopádně, jo, a čímž o tom samozřejmě neříkám nic špatný, o, jako já jsem tady ty věci viděl naposled před tak 10 lety a nevím, co se v tom dá udělat nebo nedá. Každopádně, pokud vás to zajímalo,
Tak už jsme si ukazovali ten nástroj, ten iPython notebook, v kterém můžete skutečně ta data velmi efektivně načítat, zpracovávat, procesovat a tak dál. To je skutečně hodně jednoduché a používá se tam, jak už z toho názvu vyplývá, tak se tam používá jazyk Python, což je asi nejjednodušší věc a asi jako poměr cena, výkon a schopnosti se to naučit, tak pokud byste chtěli cokoliv takového dělat, tak je to asi nejsnadnější cesta, jak to dosáhnout. Pak je tady zmíněna právě na ten machine learning knihovna právě toho Pythonu, což je úžasná věc právě v tom, že tady je taková galerie a pokud pořádně to tady nevidím. Jo, tady si můžete skutečně vybrat to, co vás zajímá, jaký algoritmus. Jsou tady perfektní příklady. Jo, takže pokud chcete třeba rozpoznávat ručně napsaná čísla, tak si tady prostě jenom stáhnete ten program. Tam jsou i ta data, včetně těch ručně kreslených čísel a můžete si nakreslit a vlastně klasifikovat data různými způsoby. Je to jako skutečně hodně, hodně jednoduché a za poslední dobu se to změnilo jako natolik, že skutečně to může dělat téměř každý. Tady poslední věc, pokud jste někdy chtěli dělat statistiku, tak jste možná slyšeli, že většina těch lidí dneska to dělá v něčem, co se jmenuje R, systém R, což je samozřejmě jazyk, který vzniknul se systému S, který byl komerční a teďka většina lidí používá tady to R-ko. Což je strašně dobrá věc, ale je to poměrně, řekněme, věc jako komplikovaná, ošklivá. Pokud jste někdy dělali třeba v C-čku, v takových věcech, to má velmi blízko tomuhle. Je to samozřejmě tím, že to je poměrně starší záležitost. Tady existuje něco, co se jmenuje Pandas, což je postavené právě nad tím Pythonem a má to velmi mnoho vlastností, je to tím inspirováno tím R-kem, má to velmi mnoho vlastností právě toho R-ka a vytvořil to tady ten člověk je naprosto neuvěřitelně pracovitý, tráví s tím neuvěřitelné množství času a jako dotáhl to jako k dokonalosti. A tady, když se podíváte na těch 10 minut s tou pandou, čemu už nebudete rozumět, teda jako, když to uvidíte, neuvěřitelně hutná věc, ale uvidíte, co se s těmi daty dá jako dělat. A to jako jo, to doporučuji se na to mrknout, protože to je fakt zážitek. Tak, pokud byste něco chtěli někdy vyvíjet, tak, a to je taková strašně zvláštní věc, i fyzikové, pokud programuje tak dál, tak v podstatě ignorují veškeré ty věci, na které přišli informatici z nějakého důvodu. Jedna z těch věcí jsou verzovací systémy a konkrétně tady to, co se jmenuje Git a GitHub, je něco, řekněme, to je něco jako Facebook na zdrojové kódy. A pokud někdo tvoří nějaký software, tak je velmi vysoká pravděpodobnost, že to najdete tady. A tenhle ten GitHub má velký sociální rozměr. Znamená, tady najdete, co tady teďka nebudu hlásit, ale tam skutečně najdete jako téměř všechno. Ty verzovací systémy fungují tak, pokud chcete s někým spolupracovat, možná jste někdy něco takového dělali, nebo jste psali diplomku, nebo budete psát, a tak víte, jaký to je problém ve chvíli, kdy máte víc verzí nějakých souborů, nebo chcete s někým spolupracovat, někomu to chcete poslat a tak dále. A všechny tyhle ty věci už jsou dávno, dávno vyřešené. Je to trošku komplikované, nejdřív se s tím jako nějakým způsobem zžít, ale
rozhodně to stojí za to. Pokud chcete kdykoliv jako v budoucnu někdy uvažujete o tom, že jste programovali, určitě začnete tím, že si nastavujete verzovací systémy a určitě použijete distribuované verzovací systémy. Doba tak před 10 lety byla naprosto strašná, teď je to opravdu oproti tomu ráj, oproti peklu. Strašně důležitá věc, pokud byste někdy něco vyvíjeli, jsou testy. Možná jste někdy viděli, když třeba startuje raketa, tak tam vždycky říkají, kolikrát to oni ověřují za vteřinu, všechny prověřují testy a takové věci a říkáte si, proč to neprověří jenom dvakrát, že jo? Pak to vystartuje a on to vybouchne, protože tam někdo nechal hadr v té raketě, co se skutečně stalo třeba u Ariany, jako jo? Nebo stalo se třeba to, když ta věc přistávala na Marsu, nějaký lander, tak to spadlo a následnou analýzou se zjistilo, že jeden tým počítal v metrech a druhý v mílích. A řeknete, co to je za blbce tohle. Ale to se fakt děje tohle a to těch chyb, jako bych vám mohl vyprávět hodiny jenom o chybách, které stály skutečně i životy. A kdykoliv uvidíte v letadle, že jsou černé skříňky na jedné i na druhé straně, kdykoliv uvidíte něco ve výtahu, že nějaký bezpečnostní opatření, můžete si být jistí, že to předtím někoho zabilo nebo prostě z takového. Protože ten svět je skutečně těžký a prostě něco udělat takového kalibru, jako je raketa nebo telefon nebo cokoliv takového, tak je těžký a jako ty testy jsou jediná věc v podstatě, jako si můžete být alespoň trošku jistí, že to tak nějak funguje. Teď vám prozradím jednu věc, kterou my používáme v práci a to je jako jedna z nejlepších věcí, která tam je. Máme tam takovou posměšnou čepici a ve chvíli, kdy někdo něco zkazí, tak musí nosit tu posměšnou čepici. A funguje to velmi dobře, protože si jako uvědomujete, že jste něco udělali a kolikrát si to lidi sami nasazují, protože chtějí ukázat, že skutečně. A to souviselo s tím, co jsem říkal na začátku. Pokud zvolíte si takovou oblast, kde vidíte ty svoje chyby, tak na jednu stranu budete si každý den připadat jako idiot a to se jako třeba ve fyzice děje pořád, jako jo, prostě. Ale to je strašně důležitá a krásná věc, když u nás přednáší někdo třeba matematiku a že tam byla jednou profesorka, počítá a někdo prostě nějaký zobák prostě v prváku říká, tamhle je chyba. A pokud tam ta chyba skutečně je, tak protože to samozřejmě člověk může líp vidět než ten člověk, tak okamžitě to není, nikdy mi nemohl tam vzniknout žádný konflikt, nic takového, jo. Ale jsou samozřejmě oblasti, kde kdybyste tohle to se stalo, já nevím, třeba v politice nebo v něčem takovém, kdyby někdo řekl prostě tam, jako, že to je špatně, řekl, kdo seš ty, že jo, prostě jak můžeš takové věci říkat, já to dělám 20 let, že jo, nebo prostě takové věci, jo. Ale pokud jsou ty oblasti, kde ty chyby jsou vidět, tak vám to ani nedovolí prostě to dělat, jako, proti tomu něco říct. A to je strašně jako zajímavý a důležitý a ne všechny oblasti toho, co my jako lidi děláme, jsou takový. Ale ty oblasti, které jsou, tak tam můžeme skutečně excelovat. A můžete se dívat po světě a hledat tyhle ty věci. Tady už jsou potom jenom takové reference. Říkám, pokud byste chtěli jako skutečně z daty kdykoliv něco dělat, tak určitě první věc, na kterou byste se měli podívat, je statistika. A dneska právě třeba tady tahle knížka Think Stats, která je dokonce zadarmo a hlavně vás nutí ty věci dělat, nejenom to číst nebo sledovat, ale musíte si ty věci jako naprogramovat a vyzkoušet. Tak to je skutečně jako strašně důležitý aspekt. Jo, a to asi je to, co jsem vlastně vám tady jediný chtěl říct, že pokud chcete být něčím dobrý, tak musíte dřít a bude to bolet. No, tak to je asi všechno, si myslím. Takže já vám děkuju za pozornost a doufám, že jste se úplně nenudili. Jo, já tady mám tu animaci, když tak bylo.
Jo. Tak já nevím, jestli to osvětlíme, ale prostě každopádně to tam bude vidět, že to tak dopadne. Vysvětlil jsem ten problém jako nějak dobře, nebo... Jo, jenom, že tady zase není angličtina, že? Tak, kde to máme? Tak, tady je příklad třeba s těma kostkama. A tady je příklad s tím Montyho problémem. No, tady je to v podstatě naprogramovaný a potom tady se ukáže, že skutečně se vyplatí si to změnit. Můžete si to zkusit představit tak, že těch dveří je nekonečně mnoho. A ten člověk vám otevře všechny kromě těch dvou. A pak by vám mělo jako připadat rozumný, to, že to změníte. Pomáhá to, nebo ne? Jo, na Wikipedii o tom je a skutečně tohle napsala jedna paní, která má asi největší změřený IQ, o tom problému napsala a napsala, že to vyjde tak a tak a ten najednou mi začaly chodit tisíce e-mailů, nebo spíš tenkrát si dopisů ještě, a i lidi, kteří měli doktorát z matematiky, že to prostě je blbost, že ta pravděpodobnost je 50 na 50. Mám dvoje dveře za jednýma, je kozel za druhýma, je auto. Jak by to mohlo být jinak, že jo? A psali, že jestli tolik lidí z PhD z matematiky se plete, tak určitě Amerika má problém. To skutečně jako má. Jo, to jenom ilustruje prostě tohle. Já s tím taky nejsem úplně smířený, jako prostě, nebo jako... Je to divný, že jo, ale to je skutečně jako spousta věcí z té pravděpodobnosti, my na to prostě nemáme ten cit a proto potřebujeme tu statistiku, aby nám to řekla, pro třeba kvantovku, jo, nemáme absolutně žádný cit, ten svět je statistický povahy, na fundamentální úrovni, tam se dějou věci, že dvě jedna částice může být na dvou místech současně. A pak to nějak skolabuje, když se na tom podíváte, tak je na jednom místě, jako jo. To, je, bo to může být vlna nebo částice jako zároveň, jako jo, prostě. My na to nemáme jako slova a to jsou samozřejmě složitější věci. Ale ani pro tu statistiku my nemáme prostě nějakým svém pochopení a proto potřebujeme tu matematiku a ta matematika nám umožňuje tyhle ty věci jako říkat líp, no. Tak. Ještě někdo něco?